si nešlo všimnout, že jste seděl v řadě za prezidentem Joe Bidenem, tak stihli jste si něco říci? Stihli jsme se s panem prezidentem pozdravit, tohle je ještě, řekl bych, přísnější formát než ta recepce, tady jsme se přímo účastnili toho pohřbu. Musím říct, že jsem rád, že Česká republika měla takovéto čestné místo a je to dobře. Ukazuje to pozici České republiky, je to výsledek nějakých protokolárně a bezpečnostních úvah organizátorů. Já samozřejmě neznám detaily, ale myslím si, že i to ukazuje, jaké pověsti a pozici se dnes Česká republika těší.